Ahoj, zdraví vás Doli a v tomhle videu si ukážeme top 5 fotbalistů, kterým končí smlouva v této sezóně a tím pádem můžou podepsat smlouvu kdekoliv jinde. Ale ještě předtím nám hoď odběr a klikni na zvoneček, ať ti už neuteče žádné fotbalové video. Páté místo, Bernard. Tohoto malinkého fotbalistu určitě znáte ze zápasu Champions League, kde vždy patřil k tahounu mužstva Šachtaru Doněck. Bernard měří pouhý 164 cm, ale svojí technikou a hbitostí dokáže tuto slabinu plně vynahradit. V této sezóně si připsal 10 gólů a 4 asistence ve 29 zápasech. Do Šachtaru přestoupil v létě 2013 za 25 milionů, ale je už jasné, že Bernard novou smlouvu nepodepíše a proto se vynořují spekulace, kam jeho další cesta povede. Zajímavostí je, že byl v základní sestavě při debaklu v semifinále mistrovství světa 2014 proti Německu. Čtvrté místo, Marouane Fellaini. Tento fotbalista je velmi oblíbený, co se týče diskuzí. Jedni ho nenávidí, říkají, že je dřevák, ale jsou tady jeho zastánci. Já jakožto fanoušek United můžu říct jen jedno. Fellainiho styl se mi nelíbí a mám rád jiné typy fotbalistů. Na druhou stranu chápu Joseho, proč si ho nechával v týmu. Fellainiho přednost jsou hlavičky a zejména když United potřebovali zjednodušit hru, tak byl ideální možností. Vepředu podstupoval osobní souboje a dokázal udržet míče v útočné třetině. Přestože nebyl tak často využíván, dokázal dát 5 gólů ve 23 zápasech. Do komentářů mi napište, jaký vy máte názor na tohoto fotbalistu. Třetí místo, Jack Wilshere. Jeho letošní sezóna patří k těm lepším, co v Arsenalu odehrál. Dokazují to 2 góly a 7 asistencí z postu středního záložníka ve 40 zápasech. Jack je odchovancem tohoto londýnského celku a byla mu předpovídána hvězdná budoucnost. Každopádně je nám všem asi jasné, že Jack svůj potenciál naplno nevyužil. Po této sezóně mu ale věřím, že jeho výkony v dalších sezónách, ať už v Arsenalu nebo jinde, bude mít stoupající tendenci. Druhé místo, Mario Balotelli. Další příklad fotbalisty, jemuž byla předpovídána hvězdná budoucnost, ale tento zlobivý chlapec si zvolil trnitější cestu s mnoha nekonzistentními výkony společně s nějakými skandály. Každopádně se zdá, že vnitř dospěl a tím pádem může dosáhnout pověsti, která mu byla předpovídána. V této sezóně si připsal 26 gólů ve 38 zápasech. Po dvou vydařených sezónách Ligue 1 se počet zájemců o něj velmi zvedl. A jsem sám zvědavý, jaký klub Balotelli zvolí a jak se mu v něm bude střelecky dařit. První místo, Giorgio Chiellini. Defenzivní stálice Juventusu přišel v létě 2005. Tento 33-letý Ital je velmi silný v osobních soubojích. Za zápas vyhraje 53% osobních soubojů. V další sezóně už bohužel nenaváže na dlouhodobou a osvědčenou spolupráci s Gigi Buffonem v defenzivní činnosti. Podle posledních zpráv by měl po Gigim převzít kapitánskou pásku, a tak nepředpokládám ani nevidím důvod, proč by měl Juve opustit už teď v létě. Za mě si myslím, že je jen otázka času, kdy novou smlouvu podepíše. Pokud se vám video líbilo, dejte like a do komentářů napište vaše tipy nebo přání, kam by měli zmíněný fotbalisté odejít. Mějte se fajn a u dalšího videa, čau čau.